Velikánská gratulace a úcta za výkon. Potlesk, dámy a pánové. A teď i z pohledu domácích, z pohledu všech hokejbalových fanoušků mužstva, který má rysa ve znaku, mužstva Alpiku, přichází ta nejsladší chvíle. Zlaté medaile za první místo CCS 2014, 2015, a hráči týmu ABC Alpik Kladno. No právě. Ještě jední syrový maso. Postupně přibírají všichni kluci z týmu zlaté medaile. Teď ti gratulace od soupeřů. Já myslím, že to je krásná chvíle. Obhájit titul mistra republiky se nepodaří každému, nepodaří se to ani každý rok. A o to víc si vychutejme tuhle krásnou chvíli. Domácí hokejbalistů mají za sebou tvrdou náročnou sezónu. Kluci dřeli, makali, nechali tam všechno, ale tohle je ta sladká, zlatá tečka, ke které ještě jednou velikánské gratulace. Hoši, děkujem! Tohle jsou hezká sportovní deska. No jestli ho neodnesneš. Přijímání gratulací a samozřejmě ještě jednou musím zmínit, že moc děkujeme finálovému soupeři. Připomenu, že Vlašín byla vítězem základní části, když to bylo samozřejmě taky velmi těsné, byl tam jeden rozdílový bod. A v finále, které patřilo právě těmto dvou týmům, ABT Vlašimi a Alpiku Kladno, dvou týmů, kteří se v základní části dostali nejvíc na první a druhou příčku. Takže gratulace a dekorování medailí zlatého týmu máme za sebou a teď už přichází asi opravdu ten nejkrásnější okamžik. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás ještě jednou pozval soustředit svou pozornost k nejkrásnějšímu okamžiku pro domácí tým ABC Alpik Kladno, kdy přebírá kapitán pohár pro vítěze playoff extraligy roku 2014-2015. Gratulujem! Taky, hele, čau.